Myslím, že vím, co bychom měli klukům říct. A co? Tak prostě jim řekneme, že se známe už dlouho. No, ty 2 roky. A ty jsi měla prostě povinnosti někde jinde, tak jsme se proto moc nevídali. Jaký povinnosti? To je snad jedno, ne? No není. Počkej, kluci jsou zvědaví, bude je to zajímat. No tak já nevím, tak třeba nějakou práci, no. Proč jsem nemohla pracovat blíž? Ježíš, tak já nevím, tak třeba, že jsi se musela starat o někoho nemocného z rodiny. Jo, uzdravil se? Ježíš, já nevím, neměla by si mi spíš pomáhat? Ale já ti pomáhám. No tak fajn, tak co třeba, že ti někdo umřel? No, ty jsi z toho byla smutná, nebyla jsi si jistá, jestli chceš navázat další vážný vztah. No, já to samozřejmě jako chápal, proto jsem tě klukům nepředstavil, aby nebyli zmatený nebo dokonce smutný, kdyby se ti oblíbili a ty jsi se najednou prostě rozhodla. Co je? Promiň, ale já už chápu, proč obvykle radši mlčíš. Tak já se snažím, mluvím tady vážně, ty si ze mě děláš srandu. Tak slyšíš se, co říkáš? Ne. Vidíte, to neuvěřitelná nuda. Tomu kluci vůbec nebudou rozumět. Proč jste tomu nerozuměli? Protože u toho usnou nudou. A jestli ne, tak až tohle budu vykládat babičce, no tak ti bude jasný, že jsi to vymyslel, že je to celý bouda. Jsem rád, že mě bereš vážně, že si ze mě vůbec neděláš srandu. Já jsem říkal, že to nebude fungovat. Říkal. Ale bude. Hoši, co? Ta Erika je dobrá divoška. Je. No. Začneme tím, že si ještě dáme něco dobrýho v pití. Budeme se na sebe usmívat. A pro začátek se budeme snažit přesvědčit tamhle chlapy. Tak učič. No? No to je ten krásný, láskyplný úsměv, který jsem chtěla vidět. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.